z provozních důvodů bude film spožděn. Z provozních důvodů bude film začínat o chviličku pozdě. Z provozních důvodů začínáme film Ztracení. Neboli jsme teď. Jsme právě na země kouli. A podle mých výpočtů, když vypočítáme vliv větru, který je minimálně 60 km za hodinu, tak už se odsaď nevrátím. Ne! To prčic! Pomoc! Co to je? Šanci se odsaď ještě dostat. Ale bylo by to mnohem riskantní. Musíme vylíst tady odsaď. Tady z toho území. A co to na mě přiletělo? Takže, dle mých výpočtů, bychom měli být někde. Takže dle mých výpočtů bychom měli být přibližně rovně. Máme jít rovně a tam bychom pak vyšli. OK, jdeme na to. Jdeme, jdeme tam. Kábo, ono se pomalu stmívá. Wow, se spíš stmívá. Musíme se dostat dle mého kompasu. Bychom se měli dostat tam. Jdeme na to. Takže, dle mých výpočtů bychom měli dosáhnout právě za 9 hodin a 40 minut bychom měli dosáhnout až tam dozadu. Je tady velká tma. Je to riskantní. Můžou nás najít agresivní lidi. Protože nás neznají. Tady máme kompas. Můžeme jít rovně, šipka ukazuje rovně. Takže jdeme rovně. Tady už je hrozná tma. Sakra. To byla láva nebo co? Musíme se dostat tam. Okay. Ale jak? Počkat. Teď mě právě napadl geniální nápad. Někdo to musí znovu obejít. Jdeš ty? Ne. Prosím. Takže, dle mých výpočtů by měl být za 4 hodiny, 45 minut, tamhle vepředu. No. 4 hodiny, 45 minut. O 46 minut později. A o 4 hodiny. Ježíš, tak kde je? Hele, už tam je, tamhle už je, tamhle už jde. Super, super. Dobře. Dle mých výpočtů, když otevřeme kompas. Čekej. Dle mých výpočtů bychom měli dosáhnout za to, bychom měli dosáhnout během 4 hodin. Našel se pana Nudličku. Pan Nudlička, super. Podle mých výpočtů bychom se měli sem dostat za 46 hodin. Ale to je moc, to už bude tma. Teď mě napadl geniální nápad. No, když půjdeme kudy, tak to nakudíme.
jsme? My jsme zpátky! My jsme zpět! Počkejte, to není možné, když jsme se sem vrátit nemohli. Počkejte. Dle mého kompasu je to pravda! Jsme ztracení! Jak to musíš ztracení? Ach jo.